No ti rompe. Tak, přátelé, je neděle, myslím, neděle 20 hodin 50 minut, tedy přesně čas, ve který jsem řekl, že budu stream, že půjdu streamovat, i když teda jsem to oznámil před 20 minutama, nebo kdy. Ale bohužel jinak to nešlo, fakt jsem neměl ten rozvrh na dnešní den tak nějak jako naplánovaný, takže buďme rádi, že to dopadlo aspoň takhle. Nebudu to zdržovat, půjdu zapnout chat a jdeme na to. Viktore, zdravím tě, CCL, nazdar, vše OK, výborně, RBR zdravím tě, dneska nás sem pár přišlo teďka takhle v rychlosti z začátku, suprovi. No a budeme pokračovat. Jsme tak nějak u konce hry. Možná to dohrajeme dnes, když ne dnes. Já si myslím, že maximálně dva streamy, jako jo. Možná dnes, možná příště. Uvidíme. Jo, a my jsme vlastně naposled, na posledním streamu si koupili tady tuhle novou zbraň, tu pistol na 9 mm náboje. Tu nejlepší ze hry, jak kdyby. Tak uvidíme, jaká bude. No a celkově, když už se podíváte, tak máme neprůstřelnou vestu, drtivou většinu zbraní, jak kdyby na max, co jde. No jsme prostě killeři jak pičano. Co vám mám povídat, přátelé? Tak jo, a jdeme na to prostě, jdeme na to, s chutí do toho, až se vole z lesa jezevec ozývá třeba. Tak, Logic Shadow, zdravím tě, Filipe, nazdar, kámo. No a co vy? Neděle večer, jak se máte? Všechno OK, lockdown prý může trvat ještě půl roku, jsem kde si četl, takže jako super. Pojďme, vole, se všetci rituálně vyhonit, nebo já nevím co, protože prostě já věřím tomu, že i ti, a já jsem mezi ně patřil, kteří všechno tak nějak akceptovali, respektovali, tak už jsou tak brutálně tím unavení a všechno, že já jdu špatně. Že by se z toho jeden posral. Aha, tak my jsme přišli odsaď, takže musíme jít na druhou stranu. Teda doufám. Welcome! Dobře, jdeme dál. Aha. Řeknu vám, tam u nebeských blan. Hop. Hold up, wait a minute. It's a chopper. Piu, piu, piu. Čiže tady už jsme byli, ne? Ty vole, jdeme dobře. Jdeme dobře. Nebo nebyli, ne, asi nebyli, ne, nebyli, to jsou tady nějaký zříceniny. Ale já si myslím, že až skočíme dolů, že tady bude nějaký boss fight, ne? Tak úplně nabízí, vybízí. Znám? Tak možná se sem jen pohrne další várka zombiku, nebo zombiku, tady těch nakažených. A nebo možná jo, člověče. A kurva. Přátelé, máme tady hnedka na začátku streamu boss fight s Krauserem. She's beyond that gate. But you'll need three insignias to open it. Boss fight, Filip, ano, What are you gonna Rebel do, men Krauser? píše, pořád jsem ještě v There's one karanténě, in the north, naštěstí nemám covid, byl jsem and the včera na other in the testech, ale je to east. psychicky náročné. And let To me věřím, guess, kámo, to věřím. you got Tome the last SK, zdravím one. tě, kámo. It pretty much Čma, ten je means you're on naboukanej, a jo, tight ten je leash. naboukanej, to vysekanej. Sounds like you thought this one out pretty well. Brutus. Tvůj oblíbený boss? Tak mi řekni, kámo, jak na něj. Tak mi řekni, jak na něj, kámo. Au, vole. Hej, ale já ho taky přece musím trefit.
Dobrý, jednou jsem ho trefil, takže počítám, že ještě tak 10 tisíckrát a máme ho. Mám jít dál, jo? Aha, to mě nenapadlo. To řeknu vám, tam u nebeský plán. Peťo Šele, Peťo, zdravím tě, já mám teď na 14 dní karanténu, asi se onudím doma k smrti. Nezávidím, kámo, máš covidáka, nebo jako jenom... Preve... PIČO! To bylo zákeřný. To bylo zákeřný, ty vole, takhle mě podřezat. Já jsem vůbec nevěděl, jak se objevil. Ty vole, za mnou. Takhle, ze zadu. Krauzere, ty uchyle! Jinak Peťo, nezávidím kamaráde, ale věřím, že to uteče. Věřím, že to uteče. A bude líp, kámo, bude líp. Ty víš, to chci, já vím. Vytrhnutí ohrysku, no ale fakt, ty vole. Od koho toho koukal ten Krauser, nevíte někdo? Každopádně drsný, drsný. Jinak ale zraní tě? Mám teď šetřit munici, že teď ho nezabiju. Dobře, dobře. Pičo, ale! Tak je, vole, retardovaný, nebo jaký je? Co mám teď jako udělat? Co mám teď jako udělat? Krausere, ty uchyle! Karos, zatím jsem nebyl na testech, ale byl jsem v kontaktu s pozitivní osobou, takže musím být v karanténě. Nezávidím, kamaráde. Každopádně... Snad to... Hej, ale tak pak mám jít nahoru, mně to přijde, že... Jako tohle, takhle se to mělo stát, jo? Ty víš, co chci. Já vím, ale nejde o to, co chci. Ale Krauser má své instrukce. Aha. Hej, ale to je fakt čurák, vole, ten Krauser. Buzerán! Na co kameruješ? Já, vole, vypotřebuju všechny, vole, heal pointy kvůli němu. Kvůli nějakýmu, vole, pičo, Krauserovic, vole, Krauserovic rodina, to je ale spodina. To řeknu vám, tam u Krauserovej blan. Dobře. Dobře. Hej, ale on je fakt čurák, jak se hejbe, vole. To snad není možný. Měl jsem rád Krauserovu příchuť vagíny. Vypočívali. Ticho říkám. Snupy ne, vidím se. Jdu aspoň správně, přátelé. Asi jo.
Ticho, říkám. Kurva. What do you intend to do restoring Umbrella? To bring order and balance to this insane world of ours. A psycho like Vertiku, you can't ne. Bring order or balance. Ruka. You don't seriously think a conservative mind can chart a new course. Vertiku, mě už bolí ruka, jak ti tady prostě mačkáš, chápeš to, kamaráde? Co mám teď dělat? Hej, ale prostě já ho střelím, vole, brokovnicou. No tak ať jde do píči, to je hrozný, vole. Já jsem sám doma, ano, ano. I'm not falling for that one. Just trying to have fun. No to už byl parťák, to byl pěkný pičus teda. Smrdutej. Vertiku, už toho nech, kámo. Že by? Ty vole, yes. Vůbec nevím, co se stalo, ale určitě to je... Určitě to znamená něco vaginálního. Kam to mám dát? Jsou nervy. Magnum až později, že? Já si taky myslím. Že Magnum si dáme až po zápase. Jako zmrzne na Magnum, já úplně miluju. Dal bych si, fakt dal bych si, ne? Krauser má silný refrém jak hovado. On se tady zase určitě někde objeví, že? Já ho úplně cítím. Ah! Epičus, jsem to tušil. Hej, mě sere. Hej, že ho prostě trefím brokovnicou. A on si i tak... Krauser má velký hype. Jako jo, já si myslím, že na Krauser na Instagram bude mít hodně lidí, aspoň 30 tisíc. No. Jako... Co je zase tohle za píčoviny? Dobře. Já už nemám náboje do brokovnice. Jaký suplement je podle tebe dobrý na únavu? Nevím, jak to myslíš, každopádně suplementy jsou jen suplementy, kámo, víš co? Dobrý, ale teďka aspoň z nich padají jako zajímavý předměty. Bum, šakalaka. Dobrý.
pochcanej krauzer. No, to jsem si mohl myslet. Máme silný refrém jak krauzer. Se těším, až ho killnu toho parkanta. Nevím, jestli jdu dobře, ale snad nás jako ta hra, kdyby špatně nepustí, no uvidíme. On se tady zase někde určitě objeví, že jo? Nebo ne? No, to říkám. Two down, one more to go, Krauser. We'll see about that. Ty pičo. Jsi dal dávku BCAček, hoši. Ty vole. Tak to budou BCAčka od ruské firmy nějaké. Přijmě si na Androlonu a Trebolonu. You've lost it completely, Krauser. Prepare for your death, Leon. Že ještě jsme tak dobří. Hej, tady je všechno proti nám. Ještě. Tady je všechno proti nám. Budem bránit naši zem. Sputnik 5 dali Krauserovi, je to dost možné. Jako mám utíkat, to mám vydržet, že tady ten čas. Říkám to správně. Aha. Mám vydržet nebo mám za ten čas zabít? Odpovězte mi prosím někdo. Magnum si dáme až po zápase. Jako jestli vydržet, tak no, to bude dlouhý, vole. To budou dlouhý 2,5 minuty. A tak já myslím, že vydržet. Krausere. Ty víš, co chci, Krauser ví. A nejde o to do srdce. Počkej, John píše zabít. Ne, je to Sputnik 5 a hotovo, ti říkám. Krauser je na dopingu, ano. Řeknu vám, tam u Krauserových blan. No, tak já se nevěděl, jestli to... Hej, prečo se toto stalo? Mám dát tu magnumku a střelit ho do nohy a pak do toho do těla, dobře, ale tak to nejde, zkusíme takhle. Hej, to si děláš prdel, tak já proti němu. Dělej. Tak to asi nestíhnem teďka, no, tak jenže já jsem taky. Já vím, že přebím skutečně. Máme to. A dostali jsme i trofej, přátel. Ha! Je tu, hej.
Aha, ale my to nestihneme, že? Aha, my to nestihneme. Já jsem pičus, vole, debilní. Já se omlouvám, ale dobrý, teď ho zabijem, no. Krauzře, ty víš, co chci. Krauzr ví, ale nejde o to. Já se omlouvám, no, já jsem fakt nevěděl, že ho máme zabít, ale teďka ho dáme. Pak už zbývá jenom farář Adam Sandler. Dobře, dobře. Dobrý, tenhle boss fight jako nevypadá tak těžce, takže to zvládneme i tak. Prepare for your death, Leon. Dobrý. Dobře, tak. Já vím, no, zabít ho, dokud nedojde ten čas, vím o tom. Kretén. Cítím se jako kretén. To je tím, že seš kretén. Dobrý, dělej si tam ty svoje piruety, buziku. Na pána. Úplnej loser, fakt. Dobrý, máme ještě 2 minuty, ty vole, čas. Si tady ještě můžeme dát úplně v poklidu kafáč. Ale počkej, kam vlastně mám jít? Tady dolů? To... Jo, dobrý. Rebermene, nejsem si jistý, musel bych vidět. Máme to, přátelé. Už jsme dohromady zabili 869, vole, lidí, monstera, všeho možného a nemožného. Pičo, to je fakt jedna vesnička, vole, vyvražděná. Masakr. Tak, trošku si to tady upravíme. Ježíš, tento rok se, přátelé, fakt pokud jde o hru, tak tento rok se nejvíc těším na Diablo 2 Remaster. On se teda nemenuje Remaster, on se jmenuje nějak jinak, ale víte, co myslím. To je fakt hra, na kterou se tento rok nejvíc těším. A já teda jenom doufám, že tento rok vyjde, ale tak snad jo, měla být. Tak, kdo nám bude vodat? Sandler? Aha, Adam Sandler. You killed Krauser too. Sorry, Liškovic. Ale ještě není podešáte. Tak. Verifica la presión de esa válvula. Ty, tak oni už mají bazuky. Rotačáky. Ty pičo, jako co? Ještě bude prdel s Ujom Sandlerem. No, uvidíme. Hey, it's about time. Sorry, bad traffic. I'll cover you. Kryjů tě? Dobře. Jako to se nám hodí. Jak oni neslyšeli ten vrtulník. Aha. Jinak, kdo si včera vsadil na Izraela proti Polákovi? Já jsem si vsadil na Poláka. Wow. Uvolnil nám cestu, tak dobrý.
dobře, neuvolní nám tu světu. Au, prečo se to děje? Trefil ho? Trefil. Dobrý, dobrý. Děkuji ti. Sestřelil je nějak úplně. Jako pomáhá nám, dobrý, jako je to kámoš. Neříká mi, pomáhá nám. Já tady chci ještě sebrat věci, protože jako jsme teď přišli spoustu nábojů dobrokoní se dostala. Ty vole. Hej kámo, potřebuji. Potřebuji, aby se spojil. A ten u mě furt bude, že jo? Dobrý, tak trháme. Výborně, trháme dál. Piči vole, další. Sniperkou se střelit, jasný, to by taky šlo, ale očividně. On nám pomáhá i tak, borec. To řeknu vám. Aha. He! Že on furt žije. Ne! Ne! Umři! Umři! Ty čuráku! Ne! Ty vole! Já jsem myslel, že jsem ho jako skopl nebo něco. To řeknu vám. Au, prečo? Au, prečo? Nech mě namířit, vole. To taky ještě žije. Ale teď jdu. Teď jdu znova, co tady mám udělat? No to nevadí, to uděláme znova. My jsme tady nahoře. Tak máme otevřít tu bránu.
Ty, ale mohl by... Můžu zase trošku zavadit, ne? Nebo něco? Dobrý. Dobře, a brokovnica. Jo, tohle už je jako hodně akční pasáž, no. Tohle už je hodně akční pasáž. Kurva. Když z něho něco spadlo a to chci. 15 stovek, no. To jen tak na zemi nenajdeš. Wow. Hej, pane vrtulník. Výborně, výborně. Hej, vidíte, on to stačí poprosit. On stačí poprosit a pan vrtulník. Se o to postará. Pane vrtulník, prosím toho dole. Au, pane vrtulník. To je dobrý, Lukmane, díky moc. A potřebuji, aby tam byl, ale toho byl to skoro začátkem. Kdyby? To asi nebylo. Tak, a potřebujeme jít na druhou stranu. Na druhou stranu. Do Madeli nazdar, kámo. Hele, koukal jsem teď včera na UFCčko, sadil jsem si proti Adesajovi. A pěkný turnaj. Největší mrda byla ten zkrat toho Rusáka, ten titulový západ. To byla úplná topka, jak tam borec klečel, on mu dal takový brutální koleno. To byl masakr, vole. Jinak celkově luxusní turnaj. Luxusní, vole. Pak dala večer. Velice povedený. Každý zápas tam měl něco do sebe, ty fakt. Trlito, chtěl bych si někdy zkusit, co to mají, ty věci a takové ty hororové domy. Kámo, já jsem byl v Olomouci na tom. Prohlídku, v něm tam hodinu třeba podle toho se. Jako já jsem byl v Olomouci, samozřejmě je to maličký, jo, to, ale já to mám rád takovýhle vůbosti. V Praze to taky mají, jako samozřejmě velký, v Olomouci je to malý, ale já mám rád takový věci do Madely. O, sakra. Kde je vrtulník, když ho potřebuju? Brutus.
Thanks. When we get out of here, drinks are on me. Yeah, hey, I know a good bar. A je po něm. Mike! Majku! Tak v Americe, víš co doma tady v Americe, někteří lidi to všechno moc prožívají. I'll make sure you're the next to go, Sadler. Tak. Něco se Sadlerem zas. I'm sorry, Leon. Protože já se omlouvám, co jsem mu teďka zabil 50, možná 100 lidí. Don't tell me you've never swatted a bothersome fly. In essence, it's the same thing. What did you say? Insect's life doesn't compare to human lives. When you've acquired this power, you too will understand. Dobrý, Dejzinko, dobrý. Guess it's another good reason to get the parasite out of my body. I wish you luck. Tak, pokračujme. Vidím, že oba dva už jsou nastavení. A nebo tohle víš co, já jsem Sandlerovi teďka tím vrtulníkem zabil půlku armády a Sandler. Já se ti omlouvám, že jsem ti střelil vrtulník. Ty pičo, já už jsem ti zabil, vole, 870 nebo kolik lidí, ty vole. Pochcanej, vole, Adam Sandler. Majku za tohle zaplatí. Tak to už je asi Majkovi jedno, ne? Majku, ty víš, co chci, já vím. Ale nejde o to, kdo co chce. Majku, ty víš, co chci. Není to Lord Sadler, ne, je to Adam Sandler právě. Ten hlavní boss. Já fakt už, když jsme to streamovali posledně, tak jsem si myslel, že jsme jako skoro úplně na konci. Leon, jsi na prdelce. Okay? Yeah. Teď Uvo jede. Jenny Day. Jenny Day. No někdo to rád tvrdší, no tak co? We have to get that parasite out of your body. Yeah. But before that, I gotta save Ashley. Fine. Let's split up. To byla taková, jak to chápete, kamarádi, to byla jen taková předehra. To bylo jen takový, jako aby se neřekl, máme posledních 12 nábojů. To není dobrý. Welcome, stranger. What are you buying? Já jsem tam slyšel to ufuněnýho pičusa, že jo? Zdravíčko. Hej, stejně by mohli udělat nový set. Stejně by mohli udělat nový Silent Hill, ty vole, úplně bych ho chtěl. A nebo remake jedničky, hej, nový Silent Hill a ještě remake jedničky, ty vole. Piče, co bych za to dal, fakt. Normálně. Fakt bych poprosil Vlada, aby, ty vole, tak jak miluje mě, tak aby miloval sérii Silent Hill, aby na ní dělal všechny ty vole, statistiky vole, videa, záznamy, spisy, všechno úplně prvotřídně prostě, aby to bylo super. Ne, není tady. Kurva, tak kde je ten? Welcome. What do you?
Počkej, ne. Tohle zkombinujeme s tímto. Tohle zkombinujeme s tímto. A tohle necháme zatím tak. Kdo je ten Vlado? Hele, to je můj v prvé řadě kronikář, účetní, historik, doktor, učitel, archeolog, ty vole, cestovatel, no prostě úplně ultra píčus. No, takže tak. Hele, uvidíme, Filipe, až to dohrajem, jestli dáme dál něco, takhle, uvidíme, kámo. Nebudu slibovat, možná ne, ale jak říkám, máme i Resident Evil 5, když tak. Ten zvuk je úplně strašně nechutnej. Šiši! Ši! Pičo, vole! Debilní, ale tak teď jsem se fakt lekl normálně, až jsem si málem ukák. Kristovanoho, vole. No to bylo. No tak to bylo. Má ještě vzadu jednoho. Ty vole, ale jak jsem se fakt lekl, jakože fakt jsem se lekl, ty vole. Kurva. Hej, jak ho mám, ty vole, killnout. Potřeba by ses nějak od... Ty vole, dobrý. Proběhni to, dobrý, jak vidíš, tak jsme nemuseli. A ještě jsme dostali 5000, no, cesta kolem světa. Ty vole, hrklo ve mně teda, fakt. Teďka ve mně jako hrklo. Náboje. Tohle je nejhorší, jako teďka pasáž to bude, nebo? Bože, vole. Retardí. Tahle pasáž, jo? No, uvidíme. Ne.
Bambolejo, bambolejo. Hej, no tak, umři. Hej, ty s tím rotačákem, ty víš, co chci. On furt žije. Okay, ale to je retard, to je hrozně. Zdá se mi to, nebo řekli Napoleon? Nevím, kámo, nevím. Až teď nevím. Nevím, co oni říkají. Oni mluví už španělsky, ne? Myslím, co je to za... Co je to za... jazyk? Španělština, ne? Odkaď se tady vzal ten pičus? Teď tady neměl odkaď přijít. Bože, to jsou buzeranti. Já už nám náboje, byl papič. Teďka nezapnu, že ne? Jo, on přišel tady ze spodu, já jsem idiot, že piku, jasný. Peso, peso. Tady v tomhle kufříku bude úplně něco extra, ale... 5000, no tak. Na 5000 bych si pořídil taky takovej kufřík. To je polovina mé vejplaty, co mám vám povídat.
mě. A chalupu. Ej, jako... Nechce ti nic. Těch barelů. Takový... Neumí to přijde takové, když je nebezpečný chodit. Ale... si poradím. Zůstaň ležet, ty... Tady jedno tlačítko. Výborně. Hotovo, máme to. Výborně. A druhý. Yes. Je to tady komplet? Je. A chalupu. Počkej, kud mám mít? Tady to zase takový... Tady, ano. Těžší kalibr. Tak jako jestli ti to pomohlo tady ty parkour prvky. A jsme zase u naší Marušky. You'll soon harbor an awesome power. Yet it seems you would rather choose death. Tak, že bych přátelé grande finále. Oh, the audacity of youth. Ty vole, on je Demetrix. On je Demetrix, viděli jste to? Byli spodělády, Ada. Teda ne Ada, no tady tahne. Move! Let's go! Je drsnej. On je jak té tisíc. Ale hlavní je, že ať jak cokoliv, tak tady máme... Welcome! No. Got a selection of what are you selling? Tak, co ti?
Co ti prodám? Hele, tyhle tři granáty. Tenhle granátů. Tenhle granátů. Thank you. Thank you. Thank you. Tak, a je tady něco? Není. Zžíváme všechno nejlepší, co může být. Dobrý, tak to jenom vyklidíme nějak. Vlastně ten Broken Butterfly můžeme... tohle tady jako lepší. Killer 7. A to stojí peněz jak piče. Ale koupíme to, prodáme Broken Butterfly. A koupíme Killer 7. Is that all? Thank you. A teď máme, přátelé, všechny zbraně, ty nejlepší. Kde je koupelňák? Těžko říct. Možná si hraje s brabcem, nebo cvičí, nebo... Is that all? Thank you. Not enough cash, stranger. Not enough cash. Is that... Not enough cash, stranger. Dobrý. Come back, Eddie. Come back anytime, stranger. Thank you. No ale... Time. Moc zbraní nemáme teda. Já spíš tou sniperkou to tady. Dělej. Proti ty vole, dvě mouchy jednou ranou, viděli jste to? Fuck je. Tady byli tak schovaní. A nebo hraje Minecraft, ano. Jako jedno nebo druhý. Možná cvičí a u toho hraje Minecraft. A nebo si čte My Camp. Jo, jako... Všechny tyhle možnosti to můžou být. Thank you. Všichni kam to vede, ne? Tak to asi ne, nebo jo? Proč je tady? A to jdeme někam úplně do řití. Ne, dobře. Tady máme. This hunk of junk? I don't know about this, Leon. There's only one way to find out. You operate. Co, že Leona bude operovat? A sakra. Ona ho předělá teďka na Leonku. You sure you want to do this? Yeah. All right. Here goes right, nothing. All right. Pohoda. Elektromasáže. How are you feeling? Like a million bucks. I thought you were gonna die. All right. Cyberpunk, fuck ale. Ale jí se to líbí, to úplně vidíte, jak se to užívá. No, dívej, orgáčko, no. Děvka, ne. Jsou prostě ty žensky, no, co mám povídat, prasata je mi. Nic lepšího jsem v životě nezažil. Ah, počkej mě, děkuji. I don't know about you, but I think it's time we go home. Je čas jít domů, přesně tak. 946, vole, zabitejch lidí. Jsme na konci, přesně tak, přátelé.
Tak, teď tady mě tu má správně. Nebo ne. Ne, tak počkej, tu máme asi přišli, tak už si tu máme. Jo, asi tu má. Naposled tady zřejmě máme pana Welcome. Teďka máme těch léčivých blbostí úplně plnou prdel, že? Ty vole. No ještě i tady. Welcome. Welcome. Tak kamaráde, naposled ti prodám tady hele jeden granátu a všechno ostatní si asi nechám. Peníze na vytunění ničeho nemáme, no. No tak jsme toho, dobrý. Thank you. Tak jo, a jdeme na to. Jak píše Filip, jsme na konci, takže... Something's not right. Něco Ashley, není v pořádku. You stay here. Ashley, zůstaň tady. Doufám, že za chvilku se budu... A sakra! Ada! Better try a new trick, as that one's getting old. You okay? I've been better. What's so funny? Oh, I think you know. The American prevailing is a cliché that only happens in your Hollywood movies. Oh, Mr. Kennedy, you entertain me. To show my appreciation. Tohle je, přátelé, Evropa proti Americe. From your world of clichés. Ada, stand back. Ty vole, The King, přátelé. To všechno stejně skopirovali z filmu The Thing, ty vole. Když si to tak vypadá. Ale je to stejně. Takže rozjebávat oči, je mi to jasný. Tohle bylo i v Resident Evil 7, že jo, co má oči. Ty víš, co přijde. Je tady jako něco, jak ho mám zabít nějak konkrétně, nebo... Co je tady tyhle blbosti? Ty pičo! No, ty pičo! Ty pičo! Jo, to nechci zabít. Ztratil jsem hlavu. No, dobře. Ježíš, to zase... Dobrý, tak počkej. No, nazdár, hele, tak počkej v rychlosti. Jo, ten je drsnej. Filipe, kámo, jak na něj? Nějaký rady, tipy, dipy, deep throaty. Jak to s tím poradit? Come back anytime. What are you buying? Not enough cash. Tak, upravíme to tady. Tak. Těch nábojů jako nemáme úplně nejvíc popravdě. Tak a uložíme to, až umřeme, ať to nemusíme tohle dělat furt znova. No a
co teda s ním? Mám ho normálně kinout, nebo je tam jako něco, co musím dělat? Ježiš, to je čurák! To stále, já vyrůstám na dvět metále. Dobře. Wow, vole, to po mně hází. Buzerant! Ukaž tu flamu. Lesbian Jason. Čeho ho mám potom trefovat, aby zase ukázal to svoje oko? Dobře. Yes! Máme granátu. Já je nepoužívám, ale teď se dá toho nemůžu. Tak to se mi moc nepovedlo a použijeme magnumku. Tak. Do čeho mám střelit, ty vole? Pár vteřin otevře to, hej, ale já už nemám náboje do ničeho. Já ho budu muset, vole, dojebat nožem.
Počkej, brokovnice. Hej, proč jsem se netrefil? To je, vole, čurák! On to oko zrovna zavřel zas. To by do toho má pár nádojů. Hej, on je úplně mrtlej. Hej, proč? A teď se trefím magnumkou do toho jeho posranýho boka, vole, hlavního. Dělej, ukaž ho, ty zmrde. Dělej. Ještě jednou. Jak ne? A tohle ho muselo určitě bolet. Teď ho zastrpím magnumkou do toho jeho posranýho oka. Dělej, ukáž ho. Mrde. Bože, to jsou nervy, přátelé, normálně. Jsou nervy. Sniperka. Yes. Ty, ale už toho snesl celkem nic, že, bubeček? To je, vole, vyjebanec, ale tady s tím. Koupelno nazdár. Krausera jsme zabili celkem na pána, ale tady s tím piču jsem se teda jebu, protože už nemám náboje. A prostě já jsem mu slušně řekl, ty víš, co chci, a on mě to viděl. Kde máš to další oko? On ho má tady na téhle straně, tak blbeče. Ježíš Maria, proč se otáčíš jak piču? Yes. Tak a magnumkou do oka. Dělej. Ukaž oko. Kde by? Je po něm? Nepamatuju si to, ne. Počkej, co mám použít nebo co? Co řekla use this? Už se teďka nedívám. Raketometum!
pičo, já to tady teď budu, vole, skládat, no tak, vole, to mě posel. Kristova noho. Prosím tě, Sandlere, jo, vydrž, já si tady přeskládám inventář. Jo, buď tak hodnej, Sandlere. Děkuji, Sandlere. Děkuji ti, Sandlere. Do čeho mám trefit? A neříkejte, že to pak jiný. No, on je pak elektrický. Did die. A ještě z něho vypadla, bole, pumpa na čurátka, nebo co to je. Sorry, Leon. Hand it over. Ada, you do know what this is. Ta je drsná. Já se nedivím, že se do ní koupil, nějak zamiloval, fakt. Don't worry. I'll take good care of it. Ada! Gotta go. If I were you, I'd get off this island too. She really pushed it. Here, catch. Better get a move on. See you around. See you around. Tu pumpu ještě budeme potřebovat. Very cute. Velice roztomilé. V pohodě, koupelňáku, tu ti schvaluju. Tak, dostali jsme další trofej. To bylo 100 000. Dostačující. Já se vám omlouvám, přátelé, že to musel ven. Leon! We have to get off this island now. It's gonna blow any minute. It's gonna what? A co chudák? Welcome! Tyba, to je, přátelé, to je napět. Ještě rychle, nemáme čas. Tady všechno vybouchne. Celá Evropa, vole. Celá Evropa 2. Tohle jak z filmu Chobotnice. Hang on, sweetheart. Ty vole. Ty vole. Ty vole, to je ale ovládání. To je fakt úplně jak přesně z toho filmu Chobotnice. A oni vyskočijou a tomu to vyboukne. Takže mu to nechme důstojem úplně miloval. Wow. To je drsný, přátelé, to je drsný. Pole. To kde se na to hrabou hollywoodský filmy. Yeah. Ashley! Ashley! Mrtvá, konec hry. Takhle umře ona. Let's go home. Sounds like a great idea. Mission accomplished. Right, Leon? Not quite.
I still have to get you home safe. So, nádhera. After you take me back to my place, how about we do some, Cože, chce fakt přejít, nebo co? Sorry. Somehow I knew you'd say that, but it doesn't hurt to ask, you know? So, who was that woman anyway? Why do you ask? Come on, tell me. She's like a part of me I can't let go. Let's leave it at that. Kdybych nestreamoval, tak by mi ukápla slza. Fakt, přátelé. No, starý klenot, stará hra, má to něco do sebe. A těším se na osmičku, která by měla být jako atmosférou v podobným duchu, samozřejmě jako novodobě, že? Naokata Yoshitomi. Masaki Yamanaka. Yasuo Kondo. Kenshiro Yoshimitsu. Masaya, foukni mi ho tam. Takuo Spiral Anal. To je to, když se podíváš, tak to úplně extra moc lidí nedělalo, že? Jako, tak jak dneska máš kolem miliardu lidí. Gratulace a teď ještě za Adu. Hele, a v čem je to koupelno jiný, když hraješ za Adu? Je to jako jenom, že hraješ za tu babu, nebo tam jsou nějaký větší rozdíly? Motion capture. Takže Leona hrál nějaký Teruaki Ogawa. Celé, že v této hře není platinová trofej. Někde pak je to mnohem kratší a ukazuje to, co dělá ona během té hry. Takže to ukazuje, jak se tam mastí kačenu vždycky někde za rohem, jo? A kouká na Leona přitom. Tak to může být zajímavý. Hiroyuki Kobayashi. A direkt byl, a teda direktor, Shinji Mikami. Capcom. 1986. Jo, že to byla fikce? Ty vole, já si myslím, že se to stalo. Hanigan, is that you? Finally, the line's jack-free. Hey, Hunnigan, no glasses. Forget the glasses. What's the status of the mission? I've rescued the subject. We're returning home. You did it, Leon. Thanks. You know, you're kind of cute without those glasses. Give me your number when I get back. May I remind you that you're still on duty? Je tam boss fight s Martin Krauserem, jo? Story of my life.
A co to je to separate way? Hit ratio 72%. Zabili jsme skoro 1000 lidí a umřeli jsme 47krát. Skoro 14 a půl hodiny to hráli. Teď si můžeme koupit nějaký nekonečný raketomet a Matilda nějaký merchandise vole má nebo co. Clear game. Takže co tady máme teda dál? Extra. Aha, separate way. Assignment Ada, The Mercenaries, Movie, jo to ukazuje, jasný, to ukazuje, jasný, to jsou ty ukázky, ano, se. Nová hra, profesionál. Co tady je dál? Kredit to nic. Vrať to. Dobrý. The Mercenaries. Co to je? To budou určitě jako vlny, že? To jsou vlny. Co proti tobě jdou, dobře? Tohle je za to Aidu teda, co říkal koupelňák asi. Co se dělo za Aidu, dobře. A to separate aways, nebo co? Ways, ne away. To, co píše Filip, tak to je... Nebo to je za ní? Aha, tak to je asi za ní. Co dělala Maruška. Dobrý. A tady pak, když dáme novou hru, tak právě to budeme projíždět a budeme mít znova ty věci a tak dál. Borec nějaký to dohrál za půl hodiny, vole, jsou čuráci. Tak já dám jenom Friends Andy a nikdo. A kde jsem já? Počkej. Jak to, že tam nejsem já? Hlavní hra. Separate way, main game. Jak to, že tam nejdu vidět já? Já jsem měl tak brutální čas, že to tady není ani zaznamenaný, nebo co? Aha, you rank, vole, nic. Parchanti. Tak jo, přátelé, hru máme dohranou a hele, tomu ještě vrátíme a zkusíme teda ty další blbosti, no. Jako proč ne? Proč ne? Ještě si to trošičku takhle zahrát. Každopádně pro dnešek to bude všechno. Díky moc, že jste tady se mnou byli. Díky moc, že jste se mnou prošli hru Resident Evil 4. No a možná se teda k tomu ještě vrátíme a budeme tady něco vyzobávat. A nebo příště třeba můžeme dát Resident Evil 5, kterou taky mám, nebo další nějaký jiný hry. No zkrátka uvidíme. Mějte se pěkně, užijte si zbytek večera a zase příště, přátelé a kamarádi. Ahoj. Čau, mějte se. Já se omlouvám za to, tady za ten zvuk.